Ahoj, tak se nám objevil nový trailer na Avengers Infinity War, čekali jsme na něj opravdu dlouho, Marvel nás napínal, objevovaly se nejrůznější zákulisní zcela potvrzené zprávy o tom, kdy tu upoutávku konečně uvidíme, no a teď je teda definitivně tady, pokud jste ji ještě neviděli, tak určitě okamžitě můžete zamířit k nám na web, kde ten trailer najdete společně s komentářem, se screenshotama, je tam nejnovější plakát se všema těma hrdinama, který podobně jako u Thora Ragnaroku nebo u Black Panthera je takový správně barevný, symetrický. Vypadá to, že Marvel začal dělat opravdu pěkný plakáty v poslední době. Navíc kolega už v tuhletu chvíli chystá pro vás důkladný rozbor toho traileru, kde si to opravdu projdeme políčko po políčku, aby nám neuniklo žádný zajímavý překvapení. To by pro vás mělo být na webu připravený buď ještě dneska večer, nebo zítra někdy dopoledne, abyste měli co číst o víkendu a zkrátka dobře ten trailer teda projedeme skrz naskrz. No ale bych to nezakecal, na mě samozřejmě ten trailer zapůsobil neskutečně pozitivně, je to takový příslib velkolepého ukončení celý týhletý mnohaletý ságy, kde se sejdou opravdu všichni hrdinové těch předchozích, jak týmovek, tak samostatných filmů. Ten trailer se snaží působit dojmem, že opravdu každá ta postava dostane zasloužený prostor v tom snímku a já minimálně z této upoutávky jsem tomu skutečně věřil. Zároveň ti záporáci působí, jakože budou platná hrozba, jakože opravdu ti hrdinové budou mít proč se bát. Kdykoliv má Thanos konfrontaci s někým z našich hrdinů, tak ty záběry často působí skoro až dojmem, jako kdyby to mělo být vůbec naposledy, když toho hrdinu vidíme. Ale stejně se pokaždý vrhají tomu nebezpečí vstříc, ať už je to božský Thor nebo téměř smrtelný Captain America, stejně prostě pokaždý do toho jdou. Pokaždý neváhají obětovat všechno a nasadit holý život pro dobro ostatních. Právě tenhle ten hrdinský element, to jejich nadšení, to jejich zapálení pro věc společně s tou klasickou hudbou, kterou známe už vlastně od prvních Avengers. Všechno tohle to dokáže nahnat takový ten správný mráz do zad. Takový ten pocit, že tohle opravdu chceme vidět, že na tohle má smysl se těšit, že tenhle ten snímek by prostě vůbec nemusel zklamat. Jestli jsem byl takový rozpačitý třeba loni při zveřejnění prvního traileru na Black Panthera, tak v tomhle případě se nic takového v žádném případě nekoná. Ty triky jsou dokončený, vypadají famózně, několik těch sekvencí je opravdu velkolepý, zvlášť když tam vidíme ty jednotlivý střety ve Wakandě, kdy Avengers se chrání za takovým tím obrovským silovým polem, ty nepřátelské síly útočí, to vypadá opravdu velkolepě, stejně jako takové ty kruhovité vesmírné lodi, které jsou netradiční tím svým designem, kdy ty létající talíře vlastně v úvozovkách nelétají na placato, ale na výšku. Vidíme tady spoustu nových udělátek, ať už od Tonyho Starka z Wakandy, samozřejmě veškerou tu vesmírnou techniku, ti záporáci z hlediska nějakého trikového podání podle mě působí nesmírně dobře, opravdu jako živý. Snad jsem si všimnul jednoho jediného záběru, kdy Thanos byl maličko takový opravdu digitálnější, ale to se dá ještě samozřejmě před premiérou všechno vyladit, věřím tomu, že v kinech bude všechno vypadat skvěle. Potěšila setkání starých známých hrdinů a stejně tak byly podle mě vynikající některý nový střety, ať už to bylo taková ta výměna mezi Tony Starkem a Star-Lordem nebo ta závěrečná mezi Peterem Parkerem a Doktorem Strangem, všechny tyhle ty maličký momenty humoru pomáhají vlastně rozříznout, rozčísnout takovou tu všeobjímající temnotu a díky tomu potom to drama o to víc působí, když je v tom kontrastu s těma menšíma osobníma chvilkama, s tím humorem. Takže jo, podle mě se máme opravdu na co těšit, to čekání na ten trailer se vyplatilo, vypadá skvěle, doufám, že jste si ho užili podobně. Dejte vědět do komentářů, jak se vám líbil.
Jak už jsem říkal, stavte se u nás na webu, kde najdete všechno o tom traileru, ale taky všechny možné i nemožné podrobnosti ze starších hollywoodských článků, kde novináři už měli možnost navštívit natáčení filmu a zveřejnit reportáže o tom, co všechno možné i nemožné tam vlastně viděli. Je to opravdu informačně nabitý, takže stavte se. Jinak se mějte krásně, sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte napříjmu, protože už brzo se budeme věnovat nějakému dalšímu zajímavému filmovému tématu. Ahoj!